No tady já můžu jít. Jo, dobře. Hele, žádný prudký pohyby nahoře. Pak jako jenom na téhle týčce a docela se to hejbe. Verona, neděj prudký pohyby. Jemně šupnout a cítíte. Hej, ty piš. Já se bojím. Stejně jako jsme to udělali s tou předchozí partou, jsme byli nějakých 23 metrů. A teď jsme tak? A já už mám gači. Ale kdybyste chtěli samozřejmě, tak... Ale řekněte, že prostě nechcete. Dobrý, to dáme. Ježiš, to jsou tak malý věčice, jo. Prý malý věčice, pojďme se na naše letěce. Ty jsou kde, prosím tě? A kolik ještě? Já nemám kinedril. To nestojí. Kde máme výšovku? Já vím. 20 metrech, takže ještě takový ty. Abyste se nehádali. Dáme ne, tamhle ty střechy to jsou bytovky, to se neklepu, ale tamhle dáme. Jaký máš to Nedejvej se! Ale dáme někdo na poli. Nemáme kinedry. Jako teď se nevej, 23,1. Ty jo. Jinak můžeme, jak říkám, být nějakým 20. A teď jenom bížák. A smrdala. To mi dosmála, vedu. Jenom. Půj mě to do toho do nosu. Tak narazí mi do toho. To vyrovnává, jakože ten koš nechává jako vyrovnává. A tady se Super. Ale ty jo, takhle se to ještě nebylo. Ne, moc. Ty v pálku. Taky nenamávala. Dobrý. To taky dá půl. Tak nevím, jestli víc, kdo půl. Já to nechci na verču.